jako vole v bytě 33. No mám, no. Lancio Hellbolt, avviato. A jenom co... vyřeším to okno, tak budu psát jednou kromě, aby se dělá pauze. Jestli by předtím nebylo to být nemožné. Vzhledem k tomu loading screenu, tak já ti budu, že pořádně neslyším. Říkám, že jen co vyřeším, jakým způsobem se dostat skrz okno nedestruktivně nebo vratně, tak prostě hned, jak to vyřeším, tak prostě ti píšu, volám, jestli by si přes tebe nedala protáhnout klimošku. Okay. Tam bude paradoxně, přesně vždycky, když začnou vedra, tak to jako ty lidi nás jako vykupujou úplně. To je ale citlivě umístěný supply. Ne, buď kraj, baby. Je vedle toho radaru? Tak kde la mapa? Nord, 100 metri. To na kterou jsem, na který jsem dá, jo, dá, obrátce. Mám tu antenu vstyčit? Jo, open hash to deliver SSZ. Pacco consegnato. Rifornimenti. Richiedo una sentinella. Rifornimenti. Rifornimenti. Ecco.
ten jungle biome je dobrý. Ale teda... Je docela taxing, vole, na ten hardware. Jako, tenhle ta planeta je udělaná fakt hezky. Yep. Richiesta di arma ausiliaria. Tak jako dominátor má power jako kreten, že jo? Endplay, can you call him? Of course. Ty vole, hlavně zavolej mě. Richiesta approvata, i rinforci sono stati lanciati. Tak ne, tak bohužel. Nemůžu. Pronto a liberare! Pesante, sud-est, vicino. Dietro dei rinforzi! Di rifornimento aereo. Libertà richiede potenza di legge. Equipaggiamento per obiettivo. Tagli della posizione, nord-est. Mi
chiedo sentinella! A secco! Dati della mappa! Parte! 100 metri! Vai va! Di arma ausiliaria. Supporto aereo!
Avanti! Facevi avanti! Lancio granata! Indietro sentinella! Vuoi vedere che ci dove sono volato a fare? Aggredite una tazza di libertà! Vi chiedo armi avanzate! Lancio granato! Krabici s těma supplies. Aha, tak sorry, jsem ji vyžral, já jsem měl úplně prázdný batěl. Tak de la mapa, sud, 300 metri. Já jsem měl žádnou druhé do smyčky, víš? Sorry. Hmm. Teďka řekneš, bo jestli si zase nevšimnu, že jsem zdechnul, ale už si to začnu brát pak osobně. Ne, všiml jsem si, že jsi zdechnul, a než jsem ti stihnul zavolat, tak ti zavolal ten druhý. Libertà per sempre! Per te 20 secondi all'arrivo.
Ti piace il sapore della libertà? 10 secondi all'arrivo. Liberare l'area. Inviate un Eagle! Attaccate la democrazia! Pelican One in arrivo alle coordinate. Lancio granata! Atterraggio Pelican One in corso. A secco! Chiedo dei rinforzi! Terra posta approvata. Dispiegamento rinforzi. Dispiegativo individuato. Pelican One pronto alla partenza. Lancio dello shuttle tra 20 secondi. Freccia degli insetti! Estrazione completa. Pelican One inizia la risalita. La vittoria era già scritta. Asi 20 tisíc expulsů, vole, a možná to tam bude, ty vole. Pojď je dřív dohoním. Jo, zcela jistě.